14. zastavení. Pán Ježíš se sílá učedníkům Ducha Svatého. Kláníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a dobrořečíme ti. Neboť svým vstáním si prozářil vykoupený svět. Náhle se strhl hukot z nebe, jako když se žene prudký vichr, a naplnil celý dům, kde byli. A ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky. Rozdělili se a na každém z nich spočinul jeden. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky, jak jim Duch dával promlouvat. Mami, nebáli se apoštolové ohnivých jazyků? Já bych se jich bála. Myslím, že nebáli. Byli naplněni obrovskou pokorou a bázní před Hospodinem. To je jiné než strach. Apoštolové byli naplněni Duchem Svatým a mohli se vydat do celého světa posluněni Boží přítomností. V Duchu Svatý, díky tobě se tvoří věci nové. Prosíme o tvé dary, které nás mohou přibližovat více k Bohu a jeho Synu vzkříšenému. Ať vidíme, myslíme, konáme, milujeme a nestrátíme to, co je svaté. Amen. Amen. Toto je den, který učinil Pán. Aleluja. Jásejme a radujme se z něho. Aleluja. Kráčeli jsme za Kristem, který je světlo světa. Prosíme, zahrnuj nás Duchem Svatým, aby v nás zářila tvá sláva a všichni jsme došli do tvého království. Amen. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.